Ahoj, já jsem Ondra. A já jsem Terka. A dneska zkusíme Natočit nějaké to video. z her, ale je to hra, Liška, ryška, době. a je to vlastně hra, kterou jsme hráli jako malí a na starém počítači, takže Se trošku bude lagovat. Nebo něco. možná. Takže Máme to nastavený, tak Můžeme bychom začít. mohli. Takže 2 hráči, protože jsme 2. Dáme od začátku. a dáme první úroveň. Prostě tady sbíráme šperky. A musíme se dostat do toho domku dole. Já to zkusím. A aby jsme se tam dostali, tak musíme pozbírat všechny šperky. A Jinak poklady. liška, ryška, 1 jsou takový dárečky, kde vás kousnou. Nebo něco. Tak no. Tak. Takže OK. Let's go. A vlastně v dalších levelech jsou tu i různé nestvůry. Ano. Tak a teď už tady budou, mám pocit, takový zvířátka, který prostě nás zabíjejí. Docela trošku pravně divný, ale bo tady ještě nejsou? Tady ještě nejsou. Ne? Až v 4. Aha. Tak, chyba na mojí straně, pardon. Jsem trošku posunul. To nic. Už zase. Se trošku nedaří. A já to se musím trošku srovnat. Protože tady nám to nějak padá. No, tak asi... Shit. Trošku videa není vidět. Tady můžeme losovat. To je jako docela... Pozor. Už mě A kousnul. co? Už mě kousnul pravý. Hej. Ano, přesně tak. Lištička. Já věděla, že... Výhra. Počkat. Máme další. Tak ji pozbírej. Ber je. Ne. Ahoj. Tak. Konečně. Taky já první. Tak. Dostali jsme srdíčko. Dělej. Tak já ti to dám. Ale jak? Tady už jsou zvířata. Tady už máme zvířátka, jo. Bang. To bylo docela divný. Yes. Bang. Do. Bang. Hledí jsou zvířata. Šup. My už máme 2 na. Na? TNT. To už budou ty TNTčka. Jo, to jsem dlouho nehrála. Počkej, na druhou stranu. Víš, co udělám? Tady. Jej. Se omlouváme. Máme Menší. To.
Pozor. Já to nechci hýbat. Já už můžu. To se docela nepovedlo. Já hned srovnám. Lol. Bum. A my jsme přišli o život. Protože jsme Nepočkat. Ahoj, brouku. Zase. To nám dělo. Ono to tady je jako málo prostoru. Jsem se dost... moc šancí právě jako soráč. Tak. Už máme úroveň 8. Jsme strašně dobří, jako. A přitom je to strašně jednoduché. Se zase šipka. Uši mám. Bouřkový mráz. Čus. Jajda. Ne, počkat. To je parchant. Zase jsem se netrefila. Hej. Ne, já jsem tam nedal, já si dělám srandu. Šup. Ty seš pachanej. Tak my to pauzneme na chvilku a za chvilku se... Tak, jsme zpátky a můžeme pokračovat. Zase vedle. Jejda, ona má ducha. Pojď sem. Bav. Vyhrála jsem. Ale jako vždycky závody prostě, kdo bude dřív. Takže šup. Šup jsem nahoře. Nevidím, kde jsem. Hej, už nám chybí jen U. Radši to neproběhávej, než ti to dojde dřív. Tak jo. Tak jo a tímhle budeme končit. Pokud se vám bude líbit tady to video, tak dejte like, my určitě natočíme další část nebo další díl, anebo možná i jiné hry, ale vlastně tohle už byla takový jako hra, která
na kterou jsme jen tak narazili, protože my jsme chtěli natočit nějakou hru z internetu, ale bohužel nám to nejde spustit na tomhle notebooku, a tak jsme našli něco, co je na tom notebooku nastavovaného. Tak tímhle se asi loučíme, ale